Dobrý den, jmenuji se Petra Slavkovská a zdravím vás Bohuňovic. Dobrý den, jmenuji se Jiří Pokorný a oba se o vás staráme na účetním portále. Dnes bychom vám rádi představili nové číslo měsíčníku pro veřejný sektor. Jedná se o prázdninové dvojčíslo. Dnešní měsíčník pro veřejný sektor přináší zajímavé informace ohledně zákona o elektronické evidenci tržeb. Možná jste si mysleli, že zákon o elektronické evidenci tržeb se obcí vůbec nemůže týkat. Není tomu ovšem tak. Článek na dané téma nám napsala paní Lenka Zábojová a navazuje na metodický pokyn k elektronické evidenci tržeb. Pro veřejně prospěšné poplatníky stojí za povšimnutí část věnovaná tržbám vyloučeným z evidence tržeb. Ano, když to na první pohled tak nevypadalo, ukázalo se, že v případě nepřímého a přímého zastoupení obce do elektronické evidence tržeb spadají. Například v případě, že obce prodávají v zastoupení různé pohlednice a brožury. Více se dozvíte v článku. Poslanecká sněmovna postoupila 24. července 2017 návrh zákona o řízení a kontrole veřejných financí Senátu. Návrh zákona nahrazuje již platný zákon o finanční kontrole. Paní Lenka Zábojová přináší shrnující informace ohledně nového zákona o řízení a kontrole veřejných financí. Peti, co nového zákon přináší? Jirko, základním cílem navrhovaného zákona je sjednotit rozdílný režim kontroly národních prostředků a prostředků z fondů Evropské unie. Návrh zákona definuje zodpovědnost osob a orgánů za kontrolu prostředků veřejných financí. Navrhuje také zdůraznit roli interního auditu a zavést výbor pro interní audit. Více se dozvíte v článku. Díky, Peti. Další zajímavý článek měsíčníku pro veřejný sektor je od paní Sylvy Metkové a má název Samostatná a přenesená působnost obcí. Možná známé, možná nové, zcela jistě prospěšné pro zopakování. V článku rekapituluje paní magistra různé pojmy, například přenesená působnost obcí, samostatná působnost obcí, kdo jedná za obec navenek, kdy je co nutné projednat ohledně majetku obce a tak dále. Jirko, a řekni nám, kdo jedná za obec navenek? Peti, jako jediný vystupuje jménem obce navenek starosta, ani zastupitelstvo, ani rada obce, pouze starosta. Ano, a já bych ráda doplnila, že v případě, že je nějaká záležitost určená k rozhodnutí zastupitelstvu a rozhodl by jiný orgán, jedná se o neplatné jednání. Zastupitelstvu je vyhrazeno rozhodovat o nabytí a převodu hmotných nemovitých věcí, o poskytování věcných darů a peněžitých darů na 20 000 korun, o poskytování dotací a návratných finančních výpomocí na 50 000 korun a tak dále. Více se dozvíte v článku paní Sylvy Metkové. Ano, děkuji, Jirko. Je jasné, že obec je povinná starat se o svůj majetek účelně a hospodárně. Obec je povinna pečovat o zachování a rozvoj svého majetku. Dále je obec povinná kontrolovat včasné a řádné plnění závazků vůči obci a mnoho dalšího. Víte, jaké jsou významné povinnosti od roku 2018 pro obce a příspěvkové organizace v souvislosti se zpracováním osobních údajů, takzvané GDPR? Článek na dané téma nám napsala paní Lenka Zábojová se svým manželem Romanem Zábojem. V současné době je pojem GDPR stále častěji vyslovován. Ano, dá se říct, že se jedná o nařízení o ochraně osobních údajů. Nařízení je již schválené a týká se každého, kdo zpracovává osobní údaje. Z tohoto důvodu jsme pro vás připravili konferenci na dané téma na 11. září 2017 v Olomouci. Bude přednášet řada významných lektorů a na závěr bude možnost panelové diskuze. Více informací ohledně konference naleznete na účetním portále v záložce semináře našeho portálu. Jste srdečně zváni. Sankce za porušení jednotlivých povinností bude v mnoha případech likvidační a neznalost zákona rozhodně neomlouvá. Ano, přesně tak. V měsíčníku máme pro vás také prezentaci od paní Lenky Zábojové na téma DPH u majetku. Jedná se o takové opakování DPH u majetku. Dozvíte se, co se uvádí na řádek 47 přiznání k DPH, co znamená krácený nárok na odpočet DPH, nárok na odpočet DPH v poměrné výši a mnoho dalšího.
Rád bych připomněl, že pro vás máme dva nové videosemináře s paní Simonou Pacákovou. Videosemináři provází paní Pěvačouková. První videoseminář se věnuje dotacím, fondům a rozdělení hospodářského výsledku. A druhý videoseminář se věnuje účtování dotací a transferů podle vyhlášky číslo 410 z roku 2009 sbírky a také daní z příjmu právnických osob. Videosemináře naleznete na účetním portále v e-shopu Idea Online. Pro platící uživatele jsou zdarma. V měsíčníku pro veřejný sektor naleznete odkaz na prezentaci k těmto videoseminářům. Podle nás jsou tyto videosemináře opravdu skvělé a užitečné. Tímto vám já i Jirka děkujeme za pozornost a těšíme se u dalšího měsíčníku pro veřejný sektor. Naschledanou. S chutí do čtení. Naschledanou.